Škoda, že neumím číst. Co? Co? Už jedem? Dotykáč. Zdravím vás, já jsem Steak a... Sakra, proč se musím představovat zrovna takhle, jsem si nevybral nejlepší přezdívku. A budu vás provázet různýma vychytávkama a aplikacemi na dotykáče. Dneska jsem si pro vás připravil aplikaci pro lenochy a taky pro někoho, kdo rád trolí lidi. Jmenuje se Remote Mouse a asi jste z názvu poznali, že se jedná o ovládání počítače na dálku. Nahoře je touchpad a dole je klávesnice, můžeme si to rovnou vyzkoušet. Najedeme si na prohlížeč, bum ho tam a do vyhledávače si můžeme napsat třeba očko. Enter, tady mám enter. Je to tam. Dvouma prstama můžeme klidně scrollovat. Já osobně si myslím, že se to dá využít i na lepší srandy. Tuhle aplikaci nejvíc využívám na trolení bráchy a víte proč? Tajně jsem ji nainstaloval do počítače a vždycky, když hraje lolko, zmáčknu sleep a zmáčknu sleep. Jsem to ale šmejt? Můj názor je takový, že tohle to využijou všichni lenoši, kteří se dívají na notebooku na filmy, protože to tady můžeš pauznout, vypnout, anebo třeba pustit, přeskočit kapitolu. Aniž by ses musel nějak sápat po tom notebooku, takže využil jsem to a je to fakt super. Samozřejmě pro všechny platformy iOS, Windows anebo Android. A úplně zdarma, takže ti zbydou prachy na to, aby si koupil pořádnýho stejka. Nainstalovaný to máš hnedka, takže ti zbyde dost času na to, aby ses třeba podíval na nějaký mé videa na YouTube. Konkrétně tohle tam bude v trošku delší verzi. To bude ode mě pro tento díl všechno, mějte se krásně a... To mě neomrzí. Čau.